jsou zasnoubeny stoklohou a s nebesy, kde přemýšlí na plesy, anděl světlem oděný. Je už dávno, kdy můj bratr se oženil a že byl autodopravce, tak jezdil a rozvážel, co kdo potřeboval nákladním autem. Avšak přišel čas, když byl bez zaměstnání. A přestože žádl na svou ženu, tak bláznivě žádl, že nesměla ani do zaměstnání, tak najednou dostal divný nápad, že by se dalo její krásné postavy využít v pohostinství. A když v pohostinství, tak v lesní restauraci Hájence. Když se to dozvěděl bratranec Heinrich, ten, který to v naší rodině dotáhl nejdále, protože se považoval za levobočka hraběte Lánského z Růže, okamžitě přijel. Výborně. Kolem stolu budou těžké selské židle a na stěnách krom panů a jelenů ještě střílený knížeten Hohenlohem, který byl po několik staletí majitelem tohoto polesí, budou ještě trofeje divokých kanců. V kuchyni se budou vařit české speciality, které přidáno hosty královská půlíska, úmyslovický guláš, hovězí pečeně na černém pivu a držková polívka. To bude báječné. A co dál? No. Pořádná hospoda musí mít v kuchyni kout pro štangasty a hosty, kteří toho budou hodni. Na stole bude bílý ubrus a kolem něho budou sedět jenom 6 hosté. Před tak krásnou restaurací v lese musí ležet hodný Bernardín, který bude vráz čičelo dobrotou. Ale co s okolím, bratranče? No. Červené židle na zeleném trávníku a mezi duby budou natažené lampiony a pod těmi lampiony bude kvarteto. A to kvarteto bude hrát tesklivé melodie. A tady bude učírna, kde se bude ohřívat tučený salám a na moravské klobásy. A já o sobotách a nedělích si to vemu v réžii, i když jsem levoboček barona Hánského z Růže! Já už vidím ten kout Hájence a těším se, jaké řeči budeš dávat lepším štangastům a vybraným hostům. Ale klidně všem. Třeba o baronu Hirosovi, ten byl majitelem Kerského polesí po knížeti Hohenlohnovi. No ovšem ten Heinrich Lohna, co ten baronovi vyvedl? No, když lechtě zestárne lovecký pes. No tak hned s tím pryč. No správně, hned s tím pryč. Baron dal příkaz a Hajnej zastřelil jeho setra. No, jenže ten pes byl tak pěkný, že Hajnej dostal chuť. No, a potom, co mu podříznul hlavu a zakopali z kůží, přišel hostinský z knížecí restaurace Eichelburg a prej, co to tady visí? No a Hajnej Lohna povídá, muflon! No taky hostinský naložil muflona! A v té knížecí restauraci baron objednal přepichou večeři, přepichou. A když ji platil, 60 000. No tak se každý se ptal, co je to za svíčku? Na hostinské povídá, no, muflon, no a
Teď Heros okamžitě naskočil na brečku, uháněl do hájovny a hnedka na hajního klohnu. Vy máte v revíru pytláka. Víte, co jsem měl na tabuli? Neprosím, Já vás zastřelím. Neprosím, pane Barone, všechno přiznám, všechno. Prosím. Co? Nebyl to huflor, nebyl, ale... Jak to, že ne? Jak to, že ne? Byl to, pane Barone, byl to váš setr. Měl jsem ho do hospody za 2000. Prosím za odpuštění. Na srdcí jsem se nechal zvládat. A nevážil si vaší dobroty. Setr! Takže já jsem sežral vlastního psa, kterýho jsem navíc zaplatil 2. Ale já jsem malej večer, co s vámi tu Jako uživatele silnice nesmíte pít, jako vy jste autem a nebo na motorce. No, takže pánové, teď se pěkně projdete na čerstvém vzduchu, protože ono nám to ale vůbec neuškodí. Tak. Vypustil jste nám duše. A naše zbývající cesta bude jak návrat osleplých bulharů do vlasti. Teda, co? No jen se podívejte na ty růžové kvítečky a jak na mě padají. To je Mazánkův zázrak. Vidíte? A tohle jsou okvětní lístky letního astrachánu. Květy tak krásně růžový. A tohle je holohovský malináč. Jak je v květu, tak se vám tají dech. Vidíte? Vidíte, jak je ta příroda milostná? Jak jsou ty květy plné milostnosti. Ovšem, bylo by tady krásněji, kdyby se na mě nevalila pohroma s beranama, jo? Já už 3. rok likviduju ovce a na jaře jich mám vždycky po 6 víc. Ten můj beran Bombo a moje nejstarší ovce Vojanda se na sebe podívají a už jsou zamilovaný i se všemi následky. Oni mi poradili. A tak, abych berana zkrotil, uvázal jsem mu na čelo drátem kus šíny. Tak, aby se nemohl zamilovat, jo? Jenže to neznáte beraní náhodou. I s tou šínou pomiloval Bombo, navíc i tu malou ovci. A já bláhový jsem se domníval, že doba jeho lásky je pryč. No a tak mi poradil kmotr orlíček, abych Bombovi přetáhl přes hlavu a před ní nůžku malou pneumatiku. Hrůza bylo podívat se na berana. Musel chodit po 3, jen si berte. Pořád padal, až mi ho bylo líto. No a vidíte, i takto schromený pneumatikou pomiloval Bombo všechny ovce. Takže už jich mám zase 21. A konce to nebere. Ale jak to tady máte moc pěkné. Kolem stavení jsou samé borovice a tady uprostřed té mítiny ten krásný ovocný sad. Dobře hnojený trávník. A jak jsou dobře nadusané kmeny jabloní.
Jak by tady bylo krásně, kdyby tu nebyly ty sršní a vosy. Víte? Láhve od mlíka. Poprvé jsem si jich vůbec nevšiml. Každý sklenici je trochu píva. A mučte se, tejráte mě vosy. A teď jste sami na tejrání. Tak. Už to mám. Žádný šíry, žádný pneumatiky na berana. Já na to musím mít od ovcí. Ušiju jim kalhot. Já ovci ušiju takový kalhot. Je z pytle, z tuplovanýho pytle. Gatičky. Jak by tady bylo krásné, kdyby tu nebyly ty děsný vosy. Pokojná sakramenská, ty se na se padla, Herko. Já se na to vykašlu. Ty si konečně řekneš. Už tě mám plný zuby. Já tě seřežu, že to budeš vidět. Tady by bylo tak krásné. Kdyby si ten můj vnouček každou chvilku nenalámal do kalhot. No kdyby si neudělal líšku do treníry. Jak by tady bylo krásně, kdyby ani ty moji berani nemilovali. Jak by tady bylo krásně, kdyby tu nebyly ty děsný vosy. Dětku, co tam čumíš? Rozhaň ti na pasku. No ať se zase vrací za tmy. Slyšíš? Tady by bylo tak krásně. Co? Že by tady bylo krásně. No dobře, jo, prosím. Dětko, kde seš? S kým to tady zase kecáš? A jejich hlas řinčel, až se kmeny z sosel prohýbaly a větve praskaly v korunách. Ale asi tak. V téhle samotě lesa na sebe musí křičet. Protože křikem lidé na samotě si připomínají, že jsou a že se mají rádi. Kochám se a jsem tady jenom chvilku. Cože, půl hodiny seš pryč? Čtvrt hodiny. Půl hodiny seš čudu. Když jsem tady jenom chvilinku. No půl hodiny seš čudu, dětku. Jak by tady bylo krásně, kdyby nebyly ty berany. Kdyby nebyly ty vosy. Kdyby nebyl ten děsný křik. Půl hodiny seš čudu, Děsný vosy. Ten tyranský křik. Půl hodiny seš čudu. Přiznávám, jsem vinen. Na nás si nepřijdeš. Tady by bylo tak krásně. Taková je letos velká úroda. Letního skleněného budou jistě 2 škopky. A o letním astrachánu ani nemluvím. Jenže tam, kde je hodně jablek, dáte se ještě, je taky hodně os. Já každý druhý den dolejvám pivo a ty potvory ne a nezdecimovat jako ty ovce. Jarino, to se to na tebe valí. Ale ne! Co to vidím? Mazánkově zázraku je vosa! Ne, jedeš podporo! No Jarino, ty tady chrápeš? A co vy tady jako? Jeho píchla vosa. Vosa? Sanitku! Co jsi Sanitku? Ježiš, co jsi to vyváděl, dětku? Co jsi vyváděl? S Bohem, mý holuby, s Bohem mé ovečky, s Bohem mý berani, s Bohem má sudecká reveto a s Bohem můj mazánku zázraku. Ty necudo! A co já? A s Bohem má věrná ženo. No proto! Pojď, vstávej. No, to bude... Jak by tady bylo krásně, kdybych tady nebyl. No to víš, jo. Nenechte starší osijet, to je to. Pojď, dětku, prosím tě.
všední den přivážel chleba. Voňavý chléb ze Sokolče. A je to dobrý chléb. A býval ještě lepší. Jak říkají lidé, když tam býval takovej maličkej pekař, který rád pil. Dneska bude mít chleba zpoždění. Všichni závodníci Formule 1 mají oči docela blizoučko u sebe, jako jsou otvory do lovecké kuše. No oči, které sledují prostor před sebou k vytyčenému cíli. Ty oči takhle blízko u sebe měl i Vítězslav Nezval a měl je i František Halas. Ty samý oči mají Jackie Stewart a Emerson Fittipaldi. No. Je dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane Junek, jestli pak víte, jaká je nejkrásnější květina v našem kraji? Sibiřský kosatec. Ne, Laštovičník. ne, Konvalinky. ale nepá. Chrpa. Knotovka. Říkáte, která je nejkrásnější v našem kraji, která by to mohla být? Himmel. Kyprej. Ne. Sasanka. Ne. Já už vím. Je to hořeček barvičitý na Semícký hůrce. Ale kde pak? Která by to mohla být? Himmel. Snad ne ten sibiřský kosatec tam v aleji číslo 4. No. Ne. Tak která? Která? Brambora. Já jak nemám v poledne knedlík, tak mám ve 2 hodiny hlad. A to já jsem zase pro brambory. Brambory prasátko pak mě. Brambora, to je vlastně orchidej. Už ve sklepě, když sklíčí očka. Výhonky jsou jako z mléčných trubiček. A když je na jaře sázím, kladu ty klíčky tak něžně do otevřený hlíny, kyprý jako mletý kafe. A když první klíček prorazí hlínu na záhodu, ale to je radost. Když brambora kvete, má drobný fialový kvítek jako fialka se žlutou tečkou uprostřed. A nakonec těmahle rukama sám si vykopám ty plody té nejkrásnější květiny na světě. No. Na hlavně nějaká velká průtočnost. No co počkám? Chci jet se svojí družkou vozem do Poděbrad na oběd. Vy taky máte vůz. Mám. Můj vůz je spolehlivý a vděčný. Vezl jsem v něm pro kamarády zabíjačku. Kácela se bandaska s jitrnicou polévkou. Já to chtěl zadržet a tak se stalo, že jsem vjel vozem do příkopu a obrátilo vzhůru nohama. No ale nic se mu nestalo. Jenom já se ještě 3. den vyčesával z vasu kroupy. To když máte vůz, tak to taky určitě rozumíte trabantům, že? No, říkaj, že jsem odborník. Pamatujte, chybama se člověk učí. Já vůl, tak svážel jsem mi ze sedadla karton s vajíčkama. A já místo na to, abych se na to vyflák, tak jsem chtěl pro kamarády zachránit 20 vajíček. No a tak se stalo, že jsem jich nakonec rozflákal všech 200. No a to jsme potom celý den čistili trabanta. Drátkem jsme ze spár vytahovali zaschlý žloutky a slunce do nás pražilo, tak byl a trabantu takový puch 2 měsíce. Byl tam cítit syrovodík, jako poděbradská minerálka. No, takže teď nemůžu vzít do auta nikoho nezasvěcenýho, protože každý cizí by si myslel, že jsem se připosral. Tak, čemu nerozumíte? Jasný. Pane Junek, váš tatínek byl pekař, víte? Byl. To on vždycky, než začal zadělávat na chleba, tak roztopil pec bukovým dřívem. A pak tu pec vymet a začal do toho sázet ten boží dár. Ale vůbec předtím, než začal zadělávat na chleba, tak on se šel podívat ven, jaký je počasí. Podržte mi to kolo. Zkrátka podle toho, jaký byl tlak vzduchu, tak dával tatínek toho kvásku víc a nebo víc. Takový chlebový kvásek, ten je nekonečný. Jsou to kvasnice, které kynou chlebovou moukou.
Tatínek si vždycky zbytek toho nechával tížce přikrytý plátnem a pak stačilo jenom dolejt trochu vody a kvásek skypěl a rozrostl se na 50 pecnů, 100 pecnů, 150 pecnů, jak bylo potřeba. Zkrátka zázrak. Já vím, závidíte mi, že jsem udělal slavíkář, podle kterého se učí děti už 10 let. Mistře, helejte se, mistře. Děti, jak se na kanapě kočkovali, tak schodili tuhletu plastiku a přerazili Anděličkovi prdýlku. Ale nespravil byste to. Paní, já jsem akademický malíř, já žádný prdýlky spravovat nebudu. Ale co vám to udělá? Spravit Anděličkovi prdýlku, sochařině jste se vyučil. Aspoň jste to říkal. Říkal to? Ano. No říkal, ale sochařina, to je umění. Paní, já jsem udělal slavíkář, podle kterého se děti učí už 10 let. Já jsem akademický malíř, já žádný prdýlky nespravuju, já chci být zasloužilý umělec. No tak to se mistře nedá nic dělat, tak nashledanou mějte se. Nashledanou. Paní Vlaštovková, zítra přinesu lepidlo uhu, já vám to slepím. Ukažte, dejte mi to hmatat. No vidíte, pasuje to, dokonce žádný kousek nechybí. Ale tomu Andělíčkovi chybí očička. Ale to víte, to udělala ta moje mladší dcera, no děti, no, znáte to. I ty očička vám spraví. Maria, to asi nějaký chuligáni utekli z kriminálu. Já nechám přes noc rozsvícený krám. Radši, no. To je dost, že jsi nás tak jednou vyvez, že jsi udělal něco pro rodinu. Jsem cítit křemenáče a hříbky. Ale sekáme firmou kukuřicí a tak jezdíme 3 dní dokola a to pole se zmenšuje. A dneska najednou Janeš povídá. Luci, ty kukuřicí je divoký prostor. Rychle vyskočte pro ručnici. No až tak přinesli, tak říkám, nadejděte kolem kukuřice a nažijte to kotě rovnou na mě. No a tak chodíme kukuřicí, aby jsme to kotě vyhnali. Jo, kotě, 150 díkové kaňou. Janeček se do klidu. Ozval se výstřel. Kanes, pes. No jo, jenomže když jsme k němu přišli, tak on se zvednul, barva se změnila a namířil si to přes říku ke státní silnici. No tak za ní, na ní se čekat na za ní. Viděli jste to nádherné slíře, víte, pane Franc? Jménem lidové myslivosti vám zabavujeme tohle to. Já nevím mezi na kole. Hele, ty pojedeš a ty poběžíme za tebou. A nestratit do očí. Nejde nechat ujít, kam se na to hrabil mazánku zázrak. A co mi tady jestli to dělat? No viděla jste to, je tohle to možný. To není to, co mi zrahuje. Jarina, okamžitě se vrát. Ten mě tak štve, no viděla jste to. No opravdu, nikam Jarina, jo, dětku sakra. No, dejte se. To je furt takhle. Díka, už mám sklerózu. Já jsem zapomněl koupit 8 másla. No máte štěstí, mistře, budu zavírat, ale helejte se. Teď jsme tady sami, mistře. Bude se mi dávat dcera. Pravdu? No jo, nemáte tam nějaký nepovedený obráz, já bych jí ho dala. Jaký nepovedený obraz? No takový nějaký zfušovaný, no. Paní, já jsem akademický malíř. Já žádný zfušovaný obrazy nedělám. Já maluju jenom to, co umím. A platím. No jo, ale já už jsem dala všechny peníze pošťačce. A tak víte co? Ukažte to. Já vám tadyhle dám šištičku salámu, lahvičku
rumu, másla, paklík syrek a je to rovná 100. Nazdar. Já umím, i když neumím. Zfušovaný obraz vyloučí, no. Pamatujte, chybama se člověk učí. Co ti myslíte? No, tady máte jasný důkaz o tom, že kdybychom si vedli záznamy o každé vyndané součástce, tak nám tohle nemohlo zbyt. No ale žádná tragédie to není. Pamatujte, chybama se člověk... Když pominu, žádná tragédie, když pominu těch pár drobností, tak nám tady pořád ještě zbývá volám, tam brzdy, no. Podívejte, pane June. No, jak říkám, jasný důkaz o tom, že chybama se člověk učí. A nakonec jste měl štěstí, že jsem zrovna šel kolem. Protože na tom volantu, podívejte, máte prodřený polstrování a na těch brzdách tam je vidět jasná technická závada. Ty tam nemá cenu vracet. Pane Junek, slyšel jste ho? Jo, pan Lely, to je těžký part. Part. Fena je to! Nasrat mu do rucí a nepustit ho k pivu! Himl, co já mám dělat s tím salámem? Vždyť já mám jíst jenom zeleninu, vždyť já doma ani nemám ledničku. A co s tím rumem? Já mám cukrovku, na alkohol ani pomyšlení. A když mě má sadit, mi to žlukne. Himl! Tak děti, v této části vepře domácího se říká plecko. A toto je kýta. To je ta část, z které se potom dělá šunka. No a tady máme žebra a žebírka. Z toho se potom dělá takzvaná kapsa. Jej, děti, moment, vstoupněte si na židle. Tady. To je těžký, opatrně. A to dělejte, spanete. Ať nezakupnete. Až tak hladové. Opatrně. No. Haló, Němčelko, už je po všem. Slyšíte? Děti, pojďte domů. Děti, můžete zpátky dolů, na zem. Dovolíte? No, páni myslivci, a když jste tady, nebyli byste tak hodní a neudělali dětem přednášku o tom štětinářství? Tak, milé děti, před vámi leží kanec, samec zvaný Kaňou a samice se jmenuje Pakyně. Tahleta plama, ta se nazývá Morda a v ní jsou zbraně. Plecko je zde. No a zde. A výborně. A tyhle oči, ty se nazývají světla. A ty světla tou hroznou ranou zhasla. Divoké prase je pokryté štětinami, sadíte si štětinami a jeho krev se nazývá, parva. Tak. Život divokého prasete se zhračí i v lidovém přísloví. Tady by nenašla svý mladý ani divoká svině. No a to znamená, že někdo má doma, nebo na dvorku, nebo v dílně, anebo vůbec takový zmatek a nepořádek, že divoká Pakyně, maminka, která vždycky najde svoje mladý, by je nenašla ani tam.
No, rodinný život divokých kanců je nádherně dojemný. Oni se mají rádi stejně tak, jak lidi. Chudák tatínek, divoký čuňák. Copak tatínek, ale maminka divoká svině. Bác ho a rovnou do oka. Čeká a tatínek nikde. A co děti, podsvědčátka, koukají se a tatínek nejde. To já znám, náš táta nebyl doma 2 dny, až ten 3. den konečně přijel taxík. Tak jste se asi zaradovali, když jste viděli tatínka, co? No jo, jenže ho nepřijel. On si poslal z hospody taxíka domů proto. No tak děti, pojďte, poděkujte pánu myslivcům za tu krásnou přednášku o tom štětináči. No a když budete mít asi něco zajímavého, Střeleného a chopatého. něco zajímavého pro děti, tak zase přijďte. To je ale mace kluci. A hlava na výstavě v Budapešti získá naši moc. No, když ne první, tak určitě druhý. Minimálně. A to máme dneska hezky co? Tak počkat. Kdo toho divočáka postřelil? Já. Tak to vyvací myslivecké právo. Pajšel a trofej. Ale všechno ostatní naše, protože v našem obvodu to zvíře zhaslo. Haslo ve škole, která patří oběma obcím, tedy i nám. Jo, škola patří všem, ale honitba je v našem vlastní. Ale školil ho tu Janeček a zachránil to naše děti a učitelku před možným zraněním. To je sice pravda, ale právo a předpisy jsou na naší straně. Ten štětináč. To my jsme běhli dělovat. My jsme běželi ty 4 kilometry a nasadili vlastní životníku ve škole. My, kteří se rozkrývají tu cestu, to nebezpečí. Víš, že se máme vzát ty světského hospiny. Podle práva, podle zdravého lidského rozumu, ten kanec patří nám a to musí každý uznat. Jenže zvíře patří tomu, kde zhaslo a kaňon zhasnul kde? Naší škola. Takže G. Náš! To je Že se nestydíte. Takhle zápasit o divoké prase. Jak já mám teď dětem po takovéhle rvačce vysvětlovat, co je to světový mír? Tak mějte rozum. Proč to prase neodnesete třeba na neutrální půdu? Vemte ho do hájenky. Tak ať vám ho tak udělají třeba se šípkou. Spořádejte společnou hostinu. Tak se nějak dohodněte. Co pak je těch malérů na světě málo? Tak dohodnuto. Kdy to bude? Co tohle sobotu? Tuhle sobotu ne. Když tak až příští. Aby to maso bylo pěkně skřevý. A náklady vezmeme na půl. Takhle se mají děti řešit. Všechny světové problémy. Já na to radši dohlídnu. A já jako sladký ze večera udělám na půlnoc držkou polivku. No tak, Opatrně, Parti, opatrně. Je to těžké. Držku a polivka bude, nebojte. je ten procházka. Ale budete opatrně. Doberte ho tam, aby nepřijel čerče. Opatrně, je to těžký. Já už ho úplně vidím na pekáči. To je rád. Ale šiptovali. Já už to cítím úplně jako... Já jsem hrdý, že jsem členem vaší myslivecké společnosti. To je něco. To se To je něco, to bude něco, to bude něco. Čechy krásné, Čechy mé, duše má se s tou houpne, kde ty máš
Táhne z tebe kořela! To je ferminská srumek! Počkej doma! To je rytmans. Oslavovali jsme trošku vítězství, to byla krása. Jestli dostane zápal plistětku, tak s tím nenecej! Skolit kaňoura ve třídě, to se ještě nestalo. To musí kronikář zapsat. No, to je na dělení. Já. Celé Kerské lesko onemocní. Za týden je historický setkání mysliveckých spolků Hájec. Neměl bych si koupit novej klobouk? No, to zas bude v Álejch na Bliku. Pane Franc! Hálej se výhádník, Joura z kůže! Pojďte taky! Děkuji, pojď se. No, si to a drž. Ženuško, nemáme žádný minerálky, já vám dojedu k prameni. Tudle, my si pro ně zajdeme sami. Já vám skočím pro cigarety. Máme cigaret na celý týden. Pusinko, nemáme tady ani hrubký. Hospodě mají černý, to je dobrý na krev. A co chce? Co berani? To by se ti líbilo za tu hospody, viď? A Tady máš. Polož to. Hodinu pást a nevracej se dřív než za hodinu. Jo, Odchod. nebo vidíš, dětku. Co se? No, hájenci se vyhání z kůže kaňour. Pojďte, pomůžete mi. No, ohromnej mám handl. Hubcu mám doma, jestli vyměnit za tu kůži. Tu kůži pak můžu vyměnit za elektromotorek. Ten elektromotorek pak vyměnit za vojetýho pionýra. No a za toho vojetýho pionýra mám slíbenýho podzimního kozla. Necudá. Dobrý den. dneska mi jak smutno. Na prsou mě tlačí. Jsem v depresi. Tak aby ses neožral. To je orzička. Když jsem byl maličký, tak jsem byl geniální. Když se mě pan farář ptal, jaké jsou nejvýznamnější katolické svátky, tak jsem vždycky řekl, když je zabité prase. Páni myslivci, zahajují schůzi komitétu
pro tu naši slavnou kančí hostinu. Pánové, jestli pak víte, co se z takového kanče udělal za vaši. A nejlepší, když se z těch nepodstatných kousků masa dělal lovecký salámy. To je daleko lepší než nějaký uherák. Pánové, největší pochodka z Moučáka je hřbet Akýta naší tomu pajponskou. Teda vařený očev obrovský. Nejlepší to normálně. S hřlikem a se zelím. Jo, jistě, jo. Uděláme to na šíko, je omáčka. Se zelím. Se šíkou. Se zelím. Se šíkou. Páni myslivci, to je vám málo, že se vaše vesnice pokojí výkoru se týkáte. Ženské, když kopají na hranicích katastru, že se posekají modličkami. Nebo že o každé fotbalovém utkání vašich klubů se na druhý den píše v černé kronice. Vždyť jste jako malí kluci. Tak to uděláme na půl. Půl se zelí a půl se šípkovou. To by šlo? No, dobrá, no tak uděláme to půl. Dobrá, a to je potřeba potvrdit příbytkem. Tak, správně, aby se nikdo nemohl vymlouvat, že to nevěděl. Přesně tak. Chci, abyste věděli, že my si připijeme na tu naši šípkovou. Ne na to majte. Tady. Tak vážená myslivecká společnosti, hlavně v klidu. Tady jste na neutrální půdě. No, pánové, já osobně na půlnoc udělám tu držkovou polívku. No výborně. Půlnoc bez polívky. No to by nebylo ono. Půlnoc bez polívky, to je jako dohoda bez přípitku, no. Páni myslivci. Ano, paní Osnická. Ano, paní Osnická, bez té by to tak je. Tak by to dáte. Na hostinsko. Ale ještě nezapotřebí. Ano, je zapotřebí potvrdit přípitkem. Tak, jistě, souhlasím. Počkej, čím? Co s čím? No, čím souhlasíš? Já nesouhlasím. S čím? Co s čím? No, nesouhlasím. Ty nesouhlasíš? Ani nevím, o co jde. No prosím, nejdřív nesouhlasí a ani nevím, o co jde. Co? To souhlasím. Tak, a já souhlasím s tím, že kdo nesouhlasí tady s tím naším souhlasem, bude z tohoto jednání okamžitě vykázán a bez přípitku. Bez přípitku. Naopak přípitkem je potřeba toto rozhodnutí. Přesně tak. Právě jsme tady od toho dohodnou historické setkání mysliveckých společností a nedáme se rozhrace nespokojenci. A to souhlasí. Ano. Přestože tuhle Janeček je z našeho spolku, musí trvat na tom, aby opustil další jednání. A tam bez příbytku. A naopak příbytkem je potřeba toto rozhodnutí potvrdit. Většina společnosti, žádné spolévka, to je všechno v pořádku, ale já bych viděl, jak to bude s tím salámem. Ano, salámy, to se musí zapít. Žádné zapít. Ale je důležité dojednat všechny detaily do té hostiny. Tak jak to bude s tím salámem? Salám, ale to už tady někdo naznačoval. Ale kdo? A kdo to naznačoval? Janeček. A kde je? No kde máte toho čop? Střelce. Čelče! Čelče, kde jsi? Čelče! Kde je? Tady taky ne. No tak sežeňte ho. Budeme si s tím muset řádně pohovorit v úzkém kruhu naší společnosti. Přijďte. Jak si to představuješ? Co si mám představit? Co si mám představit? Co si mám představit? Zdá se, že to bude v pořádku. No s tím salámem. Ano, salám, to se musí zapít.
Souhlasím! Jo, já taky. Jo. Prosím vás, pane Janečko, z toho, co probíhá za námi, usuzuji, že váš nápad udělat lovecký salát všichni schvalují. Jen to budu vědět nejspíše zítra. No, víte co? Domluvte se třeba s panem Karlem, jestli by na to nedohlídl. No, přípravu uděláme samozřejmě u nás. Je potřebu vědět, co máme všechno obstarat. Tak, nyní to nic složité, určitě třeba nějaký koupy tam dáme. Jak by tady bylo? Sousede, počkejte. Máme společnou cestu. Tak proč být o samotě? Naschledanou, paní Hostinská! Naschledanou, pánové! A tady to vypadá jak kapci, co? Když je na lesních samotách podzim a zima, když slunce nevíde ani jako vzorek bez ceny, když ráno v 7:30 je ještě tma a odpoledne ve 4:45 už se stmívá, tu na lesní samoty padne melancholie a mokrá půda je bez listí a naděje. To jsem vždycky seděl u okna ve tmě a díval se do tmy a nevěděl, co mám dělat. Zda mám skočit pod vlak, který za takových večerů je slyšet kdesi v dálce přes řeku, anebo se oběsit. Jak mi věštila Mařenka, věštkyně, která mi to uhádla z karet na dámské toaletě hotelu na Knížecí. Jednou při návštěvě u mě se pan Lely s velikou pozorností zadíval vzhůru na štíhlé, více než 10metrové kmeny borovic s jejich rytmicky rozhozenými větvemi. Sakra, to je krásný odřivý. No, to by byly fošny. To by byla prkna. To je krásný zdravý dřevo. No, že to nepokácíte. To tak, že každá ta borovice má svoje jméno. Tohle je švarná Tonička. Tohle je na počest její sestry z Chobotu sličná Pepička. Támhle je krásná Johana. A támhle, vidíte, ta je nejkrásnější. Vidíte, jak má rozvětvený ratolesti v koruně. Víte, který je můj strom? Borovice. Ale ne. Jíva? Ne. Vrba. Ne. Osika. Protože to je první miloučký posel jara. Ta moje nová družka, to je učměný anděl. No. Však uvidíte. Tak ukážete co? To je moje. Kupovat lacino krásné věci. S kazem třeba. Ale nekupte to, když je to tak laciny. Počkejte, já vám něco ukážu. Tady. To koukáte, co? Já vám hnedka jednu dám. Oni už se nenosej, ale nosit se budou. Oni chybí knofliky a chybí díry pro knofliky. Protože krejčí, co je dělal, se tak ožral. No ale nekupte to, když je to tak výhodný. No, jedna vesta mě přišla na 6 korun a 50 lířů. Tak, tohle jsem se překonal. Jedna bota mě přišla na 5 korun. Umluvil jsem je. Utopil jsem jejich námitky přívalem svý vůle, až ji podal sám vedoucí vetery. A nejsou všechny leví? No jasně, že jsou všechny leví. Jinak byste je nemohl koupit tak lacino. Vy mi si ode mě vezměte. To není na přespolní běh, ale
na stání v dílně u verštatu, aby nezáblo. Tak. Vodní vědra. Oni trošičku tečou, ale tady jsem velice výhodně koupil leukoplastí, tak si ode mě vemte jedno vědro vojenský a jeden flastr. Tak. Tady. Nemají talíře, ale nekupte to, když za jeden jsem dal 50 korun. A talíře jsem koupil zvlášť, taky skoro zadarmo. Tak, teď si zahrajeme. Koupil jsem 50 desek. Ono, 25 jich hraje jenom do polovičky, ale 25 zase od polovičky až do konce. Co? Já jsem do konce svého života zásobený poustevníkem od Bedřicha Nikodema. To je moje písnička. To je můj životní příběh. Vám se bude těžko umírat. A nad hrobem a nad rakví, až ji budou spouštět do toho hrobu, budou hrát. Co? Ústevníka od Bedřicha Nikodéma. Tak dost! Spát a rozchod! Kdo to má poslouchat? Kde jste se zase tak ožrali? Měli byste se oba léčit! To je ta moje nová družka. Vyměnil jsem ji za obraz. Krajinka v zimním hávu. Mistře, budeme dělat čtyřtankový salámu z divočáka. Přikoupili jsme 4 kila hovězího. Napravo. Mistře, buďte tí lásky. Dohlídněte na to, až se to bude dělat. A dohlídněte potom na uzení. No, kamarádi, přece s tím míchačem od kořánu. Mistře, prosíme vás. moc vás prosíme. No. Těmito vrátky zvolna odchází můj život, naplněný nejen poctivou prací, ale také zálibou v dobrém jídle. Bože, jaký já jsem měl vždycky fajnový hlady. Jaký já jsem jedl vždycky dobrý věci. S jakou chutí. Ještě dneska s ním štangli turistického salámu. Salámu, který jsem koupil na školení ve větráku na záchodě. Ale nikdy ten salám nedoškolím, protože ho sežeru ještě ten večer, co jsem tu štangli na školení koupil. Pánové, jen jednou jsem snědl svůj zcela doškolený salám. Šel jsem takhle za protektorátu okolo našeho pražského bytu a vidím, jak má
domovník ve svěráku, obrovský kus salámu a pilkou na železo krájel kousky. Sousedé, co za ten salám? 2000. No to snad nemyslíte vážně, ne? No, když nechcete, nechte vej. 2000 za protektorátu. No ale čert je vem, teď já mám zálibu v dobrém jídle. Hlavně se nemoč, Karle. Tak tady jsou. Ne, to nejde ukousnout, to je strašně tvrdý. Ne, to nejde. Já vám to nakrájím. No tak krájej, ale rychle. Jeme, panáčku, zadarmo to nebude. Zloději, Jeno! Počkej! Však já se bez tebe obejdu! Ne! To nejde ukousnout, to je strašně tvrdý! Karle, tak se nemuč a jdi za ní. Sousedé, pojďte se. Tak co za to? 200. Tak tady jsou a kráje. Domovník krájel a můj muž mu stačil postupně ta kolečka užírat, až skoro sežral ten provázek. No. Můžu být, co taky mistře, co to? No. Pánové, já když jdu z práce, tak se stavím v krámě. Celou hodinu nakupuju. To koupím 10 deka salámu, 10 deka tamhle toho, 15 deka selský tlačenky, 20 obyčejní, majonézu a kyselý ryby. Ty já strašně rád. To já, když už to vidím za výkladem, tak na to dostanu tak strašnou chuť, až to zeslám. A pak jdu domů, pánové, ale to nejdu, to utíkám. Doma to položím na stůl, zapnu televizi a já šahám a žeru a šahám a žeru. Tak jsem to sežral, povídám. A jdeme spát. Ale za hodinu se můj muž hlady probudí a zápasí se svým svědomím. Hovno! Co bych to nesežral? Jen ať mi neumastíš peřiny. A spídá. A já taky usnu. Ale za hodinu se zase probudí a to už se nevydrží. Ne, to nejde vydržet, to je strašný! Karle, tak se nemuč a sežerte celá. Takhle to jde pak až do rána. To pak ovšem snídá vepřovej půček. Pánové, já vždycky každý týden, než jedu do Kerska, tak školím ve větráku na záchodě štangly turistického salámu. Ale pánové, já, až vám to tak jednou přivezu, tak za sebe neručím. Protože já už dneska nemám takový hlad jako dřív. Jo. Už se mi taky 2krát vez. To jsme dojeli za Počernice. A tam se mi zjevil. Na zlatý niti visel mnou školený salám. Hovno! Co bych ho nesežral? Karle, neuč se nebo havarněš. Jo, tak se, jo. Pánové, podruhý jsem ho dovez až do Muchova, ale tam se mi zase zjevil. Ale to vás upozorňuji, až dojedu až do Semic, tak to už je vyhráno, protože ze Semic je to do Kerska kousek. Už od párské cesty budu troubit, abyste honem pospíchali a všeho nechali, protože jinak já, pánové, já za sebe neručím. Já všechno sežeru. Já už totiž dneska nemám hlady jako dřív. Já mám jenom takový chutě, ale oni takový chutě
dokážou být daleko nebezpečnější než opravdický hlad. Tak co? Pořád chcete, abych vám na to dohodnul? Jo, ještě mistře, ano. Pánové, čemu nerozumíte? Jestli se pan Karel na to území necítí, tak já ho byl rád zastoupím, ale... No tak, prosím, a máte to bez rizika. Ale ne, mistře, vás prosíme. Ještě moc, mistře, opravdu. No, dobrá tedy, ale pánové, já jsem vás varoval. Já jsem vám to říkal, já na co přijdu, to sežeru, pánové. Mám ústa. Děkujeme, mistře. Děkujeme. Nemáte zač, pánové, ale příště možná nebudete mít takové štěstí, že budu zrovna kolem. Jo, dobrá. Už to bude. Až to bude, tak to bude. Dočkej času. Ano, Vádičku, dej nám pivo malo. Jste nám všichni na záda. Ale když sálo musí být pivo. Bez toho nejde. Pivo je v autě, naražte si ho sami. A dobře, a opatrně. Co s tím budeme dělat? Pánové, čemu nerozumíte? Co vám není jasné? Ale bojíme se narazit sud, malinko nám vykoust z rukou. Máte štěstí, že jdu zrovna kolem. Ukažte. Pan je odborník. Pozor. Tak teď. To nic není. Kolik nám to vypilo? Pamatujte, chybama se člověk učí. No, to ještě, že nám zběrej ty salámy. Pánové, nic mě nevyčítejte. Já jsem vám to říkal. Já na co přijdu, to sežeru, pánové. Já jsem vám to říkal, já jsem vás varoval. Pánové, poroučím se, mám stav. Je to možné. Sežral 4 salámy. Já ho zabiju. Já ho uškrtím. 4 salámy sežral. 4 salámy. No, já ho zabiju. Já ho uškrtím. Já ho zabiju. 4 salámy. Louzna! Dále! Sousedé, zanechte chmurných nálad a vzpomeňte důvodu přítomnosti. Vzpomeňte. Ano, to je naší restaurace. Piva je dobro. Nebudete litovat jediného sežraného salámu. Takže nyní nezbývá nic jiného, než vás všechny pozvat k nám do hájky, kde se moje drahá choď společně s mojí maličkostí pokusila vystrojit
divokou prasečí hostinu. A já vaši karči hostinu na fotbal. Polévka je prosím pro všechny stejná. A předsedem rakus divočáka taky. Výborně. Páni, hlavně dělejte všichni tak, jako bych tady nebyl. Výborná. Tohle kameru jsem vyměnil za 2 pytle šrotu. Pane s tím pryč. Jen pojď k nám. My se nemáme zastydět. My máme čistý svědomí. Potom prosím, jenom kdo chce, tam se Šípkovou a kdo se tady? Tuplovaný knedlik. No jo, ale já zelí nemůžu. Už. Už jsem vám říkal o tom, že tuhle kameru jsem vyměnil za 2 pytle šrotu. Ještě ne. A vy jste ještě nejste pryč s tím. No jen pojď k nám. My máme čistý svědomí. Jak to myslíš, čistý svědomí? Jakože my jsme nic neukradli. Počkej. A to chceš říct, že zloději jsme my? No to nemusím říkat. To ví přece každý a věří tomu každý, kdo ví, jak se tomu divočákovi přišlo. Tak, přesně. Chlapi do nich! Co? Vůbec se prdeli. Policajt! Zase zaspal policajt. Dobrý večer. Přátelé, pozvali jste mě, a tak jsem tady. A kde je ta divoká pečeně ze zelí? A kde je pečeně z divočáka se šípkovou omáčkou a málpačkou? No jistě náčelníku, kde to bude, pane? Jo, abych nezapomněl. Tady jsem vám koupil nový ventilky do těch vašich duší, co jsem vám vypustil. A doufám, že budete dneska jen poslední. Ano. No, aby to nedopadlo jako posledně. Náčelníku, je to tady. Zelíčko. Jo, a já, abych neurazil, tak si dám od obojí. Náčelníku, až budete mít chviličku, zastavte se za mnou v kuchyni. Pro vás, paní Hostická, mám chvilku vždycky a hned. Co myslíte? Bude mu víc chutnat ta naše pečeně se zelí, nebo ta jejich šípková? Jistě šípková. Myslíš ta vaše kradená šípková? Oni nedají pokoj. Oni nedají pokoj. Dokud tě někdo nesrovná pořádou jako ranozauč, jako králíka. To bych i věřil. Krás divoký prasa jako jednou králíka. To je tak všechno, na to zas můžou. Vlastně naše
pánové, šubotam. Bouzar. A co máme dál na programu dnešního večera? Na programu máme program. Myslím, že nezůstane jenom u jídla. U jídla to jenom nezůstane. Opravdu. Tak, tady se totiž budou dít věci. Co říkáte, pánové? No, že se bude taky muzicírovat. A začít by mohl tuhle kolega, pokud mu to super náramně šlo. Tak to já si s dovolením zahraju s vámi. No dobrá, zavinil jsem si to sám. Jdu se umejt. Já to vším sílu nafiluju, až máte památku, až tady nebudete. Takový. Můžeme pokračovat v zábavě. Správně, náčelníku. No zrovna jsme si říkali, že nejsme jenom sousedí, ale že jsme přátelé, které povídá lidová myslivost. Ano, a že mezi myslivci nemá nikdy nic být, protože myslivci jsou si na celém světě rovní, že? Protože myslivce pojí zvěř, kterou mají na starost. Aby jako právoplatní myslivci podle mysliveckých cti a předpisů se starali o to, aby... Aby měli vyrazit řádně krmena, hájena a včas ostřelovat. Aby na stůl lidí se včas dostal dostatek zajíců, korotví, bažantů, srnců, muflonů a tak. To je chválihodné, přátelé. Tak. Pánové myslivci, pane veliteli, já teď dojdu domů pro tu držkou polívku na půlnoc. Taková půlnoční držková polívka. Ta se musí před doděláním míchat tak dlouho, než vychladne. Ta moje drahá polovička slíbila, že se o to postará. Zanedlouho jsem zpátky mezi vámi. Jo. A. No, noste na stůl. Lidi, já mám hlad. A jak to sedí? Jak to sedíte? To jste myslivci? Spojte stoly, koho si vyměňte židle. Združujte se. Sakra chlapi. To budete pořád takový zabedněnci. Počkej. Páni myslivci, já tady podávám přátelskou ruku za naše myslivecké sdružení. A já jménem naší myslivecké společnosti ji přijímám. A vy všichni, co jste tady, nezapomeňte vyprávět o dnešním historickém setkání myslivecké společnosti Májence po celém okolí.
se Lely, ten těžký pard vracel, jel pomalu, aby tu polívku dovezl. Najednou ze zatáčky vyjel autobus a Lely, aby nevylil tu polívku, uhnul a dostal smyk. Ale protože pořád myslel na tu polívku, padl na záda a týlem hlavy zavadil o silniční kámen. Když Lely nešel, šli mu vstříc a našli ho. Ležel na zádech a díval se do hvězd. Pane Lely, co jste to dělal? Vezl jsem pro kamarády držkovou polívku a vylekal mě autobus. Dělám něco, bolí vás něco, můžete dechat. Vyjďte se. Musíme zavolat pro sanitku. Ne, já musím do hájenky. Vezmu pro kamarády držkovou polívku. Oni na mě čekají. Pamatujte, chybama se člověk učí. A opatrně. Nezvednejte tu bandesku. Když se o tom spřátelení mysliveckých společností dozvěděla učitelka, tak řekla, to je škoda, že k té hostině nemohla pozvat všechny svoje žáky, aby jim názorně vysvětlila, jak se mají řešit všechny konflikty světa. A pan Lely za hodinu umřel. Jak říkám, velký bard byl Lely. No jo, ale kdo nás teď bude bavit?